Our fans would be described as very diverse. Very loyal. We aren't just a football team. Ahoj, a vítejte u 36. epizody Taking Over London, Dulwich Hamlet, Championship. Podíváme se na tabulku. Jsme čtvrtý, což je nádhera, ale musím říct, že asi nejlepší dny máme za sebou. Hned se na to podíváme za chvíličku, jenom se mrknu, jestli jsem ještě někoho přived od té doby, co jsme měli poslední video, což bylo Wigan Cardiff. Jo, pak přišel na hostovačku z Liverpoolu Jefferson, což nevím, jestli jsem vám ho ukazoval v minulém videu, nebo neukazoval, ale je to famózní hráč samozřejmě, podívejte se na ty atributy a potvrzuje to i na hřišti. 4,5 aktuálně 5 potenciál hostovačka z Liverpoolu. Hodnotu má 20 milionů liber, takže pro nás jako absolutně nerealizovatelný přestup do budoucna. A Blaine Hudson, to je střední záložník, který je momentálně na hostování v Boston United. Má 4-zíčkový potenciál do budoucna, takže uvidíme, jestli, jak se mu bude dařit. Teda už to asi neuvidíme pravděpodobně, ale pořídili jsme ho. A odchody Jake Kane, to jsem, nevím, jestli vám to ukazoval, fakt nevím, jsem to natáčel asi 14 dní zpátky. A odešel se na další hostování do QPR. A Trevor Edge a Blaine Hudson nadal taky na hostovačky, že nic už podstatného směrem ven se nestalo. No a co se týče formy, tak jdem se na to mrknout. První dva zápasy jsme viděli. Pak přišel výpadek doma z Burnley, Pau Migueles korigoval už jenom na 1-3. Pak doma Oxford v EFL Cupu, v ligovým poháru, první kole Kevin Piscopo 1-0. Na Sheffieldu 2-0, David McGuffey a Andy Irving. Na Fulhamu 1-0, Jefferson. S Bristolem doma 4-1, 2 góly Jefferson a 2 góly Pau Migueles. Pak Portsmouth 3-2, Charlie Ross Maggie, Kevin Piscopo a Andy Mead. A pak Leeds 0-0 venku a pak přišla moje začátečnická chyba, kdy jsem to vypnul tu hru a pustili znovu až další den. No a prohráli jsme 3-4 na Swansea, Rhys Bush a Tom Lowe doma 2 góly, Newcastle doma 1-0 prohra, pak prohra na penalty s Birminghamem v třetím kole ligového poháru. Výhra na Halu 2-0, Tom Lowe 2 góly a teď naposledy prohra 2-6 s Aston Villou, Felix Ubersacks a Tom Lowe. A tady to hodně ovlivnilo ten zápas a červená karta Kierona Broughtona, kterou pak bohužel jsme nebyli absolutně schopní zdorovat v 10 lidech. Takže jsme čtvrtý, což kdyby mi někdo řekl, že budeme po 11 kolech čtvrtý, tak mu trhám ruce. Takže neprotestuju, ale ta forma se spíš zhoršuje, než zlepšuje upřímně. Takže tak, dneska nás čekají zápasy Portsmouth venku, Blackburn doma a Barnsley venku. Důležitý je, co jsem tu chtěl říct ani. Nevím ani, co jsem chtěl říct, že je důležitý. Mrknu jenom Hality. Zkusíme Maguireovi dát šanci, protože Hality neměl úplně dobrou formu v poslední době. Ubersacks za Jacka Rendla. Donnelly, Matt Blake, Bahra, Irving, Marius Marin, Jeffersona tam necháme, to je důležitý článek. Tom Lowe má super formu, takže asi ho tam radši nechám. A jdem na to. Portsmouth 21. tým tabulky. Mohl by být vyrovnaný máč víceméně. Všechno asi v pohodě a můžeme se na to opustit. Ne, chodí mi nabídky prostě ze všech možných klubů, chtěl jsem i Juventus na pohovor a podobné věci.
A nevím, proč se to neděje ve vedlejší sérii a proč se to neděje ve From Zero to Hero. To tomu nerozumím. Proč tady je to nabídka za nabídkou a tam prostě, i když Montpellier válcu v Francii momentálně, máme nejlepší formu z celého státu, bych řekl, tak prostě nic. Maguire. Marin. Maguire. Foul Sotony. Migueles. Bahra. Migueles. Bahra. Marin. Maguire. Jefferson. Piscopo. Lowe. Stačil jsem otočit a mohl si jít sám na bránu. Jefferson. Piscopo. Co to je za highlight tohle? Máme šanci z rohu. Pau Migueles. Bahra. Škoda. Přetažený moc. Jak Pau Migueles, fantastická hostovačka. Na to, že mu neplatíme ani korunu. Tak za 9 zápasů, 3 góly, 4 asistence. Co si přát víc? Tak máme tu roh, spíváme na mysli. Jo, extended. Máme tu roh Portsmouthu a Ross Sykes. Ross Sykes, co okamžitě trestá. Mimochodem brání je Kovář. Enland má furt nějaký povolávačky do reprezentace a přijde mi, že je víc v repre než v klubu. Blake. Tom Lowe. Marin. Bahra. Každopádně, jestli chceme mít Piscopo. Jestli chceme mít vůbec nějaký jako ambice, se prát o playoff nebo o postup, tak tohle jsou zápasy, který bychom neměli prohrávat minimálně. Chápu, že prostě s tou Aston Villou, že jsme vybouchli, protože tam v deseti jako, a je to Aston Villa, ale tohle jsou zápasy, které by měly být lepší. Jako. A kde my bychom měli být lepší, což možná asi jsme opticky, ale opticky je málo. Simmons, Ryan, Tanganga, Sykes, Bayliss, Ryan, Bayliss, Ryan. Co to je? Proč je tam úplně volno? Matt Blake se obávám, že začíná trošku odpadat, jak měl loni skvělou sezónu, tak od to si je to bída. A Donnelly ho na tom postu válcuje jednoznačně. S týma výkonama Simmons. Co to je, co to je? A nic, tak je potřeba to vysunout dopředu. Je možný, že prostě ten postup je jako nereálný cíl. Že jako líp než na střed tabulky to nebude. A v tom případě by tahle sezona byla určitě poslední. Pokud se nám nepovede postoupit, tak tady s tou sérií skončíme. Nemá smysl to nějak jako extra protahovat a zkoušet to znova. Nemyslím si, že bych stihnul do vydání FN21 bude hrát ještě další dvě sezóny celý. Nebo tuhle a pak ještě jednu. Takže je to hop nebo trop tuhle sezónu. Ale jako absolutně nejsme nebezpeční, musím říct, bohužel. A do toho Blakea to nemám koho dát. Scott Wharton možná. Uber Sacks. Advanced Playmaker Attack.
Pojďme jako, aspoň bod si se musíme odvíst. Bush. K tomu Lou se momentálně ukazuje jako útočník s nejlepší formou ze všech, co v klubu máme. Tohle bylo co, prosím pěkně. Dickinson. Někdo mu to vemte pro boha. Ryan. Tanganga. Nic. Další roh. Pau Migueles. Hrozně dlouhý balón, strašně dlouho to padalo a pro Olmvika to nebyl vůbec problém si to pohlídat. Ndukwu. Stewart 2-0. Hotovo 20, pravděpodobně. Ach jo. Upřímně nevidím vůbec to, nevidím dobře tady s tou formou. Že bychom měli nějak ten postup jako výrazně nic atakovat. Bohužel to zůstane asi nesplněným snem. Když Miguel s tomto může hrát taky. Vím, že to zní trošku poraženecky asi, ale bohužel je to tak. Ten úvod sezóny byl skvělej, ale teďka ty poslední zápasy jako jsou zase v tom loňském duchu, kdy občas dokážeme něco vyhrát, ale většinou dostáváme prostě hromadu gólů. Marin. Rhys Bush. Pojďme tam zkusit něco vykřesat ještě. Marin. Jefferson. Marin. Maguire. To prostě až moc jako boj s větrnými mlýny. Vím, že jsou lidi, kteří jsou schopní prostě s týmem z National League South vyhrát třeba Ligu mistrů a podobné věci. Ale docela mě zajímalo, vím, že tady takový člověk je, takže by mě zajímalo, jak to jakoby probíhalo, nebo za jak dlouho to bylo, za A a za B, jestli se prostě nějak pak ta úroveň toho klubu trošku srovnal, nebo jestli dobře, jestli bych jako dál hrál prostě Premier League, kdybych tam postoupil s mzdovým rozpočtem pro League 2. Nebo jestli prostě pak se to nějak srovná trošku časem. Takže momentálně mám na platy nějakých 74 tisíc liber týdně a tam ty nejlepší týmy mají přes milion prostě. Jefferson. Migueles, Piscopo, Migueles. Škoda. No, ne. Migueles, hrozně dlouhý centr zase. Piscopo, Ubersax, Wharton, ještě tam hledá Migueleze. Ty krás. Ach jo. Z toho asi už maximálně obdržený gol. Richard Bayliss. Stuart Middleton, Kovář. Neúplně přesvědčivě, co si budeme nalhávat. Tak obej. Propadáme i v osobních soubojích. Ndukwu. Dobře, Maguire. Mimochodem se podívám, porozumět tým, se kterým jsme postupovali. 11,5. 11,5.
19, úplně taky jako jiná liga, co se týče platu. Richards. Bayliss. Dobře, Jefferson. No, tak jsem myslel, jestli to bude ještě protiútok. A bylo to trošku naivní. Konec asi. Tak bohužel z tohle zápasu se neodvážíme ani bod. A vidíte to asi jo. Prostě máme za to pochválit. Což jako... Prostě s ambicema na postup těžko můžu někoho chválit za prohru na Portsmouth. No nic, tak odklikáme tady 14 dní a sejdeme se u zápasu domácího s Blackburnem. Tak jdeme na Blackburn. Zajímavá věc jenom. Máme tady embargo na přestupy. Pravděpodobně přijde takeover od místního investora Joshua Knighta. Co to bude znamenat pro nás, co těžko říct, že smaže dluhy, což ale nevím o tom, že bychom nějaký měli. Takže jo, tak něco tady je. Ale zbývá 550 tisíc splatit. OK. Budiš. Ale já bych rád viděl významné navýšení mzdového rozpočtu a nějaký hezký přestupáček. Nejenom, že smažeš dluhy, ale jakoby, že se nic nestalo. Hlavně ten mzdovej prostě, na tom přestupovým, tam jako něco mají, něco je. Hlavně ten mzdovej rozpočet by to chtělo navýšit. Tak uvidíme, jestli Joshua opravdu přijde do klubu. No a my jdeme na zápas s Blackburnem, pár změn v sestavě. Brance Enland, který mimořádně není na reprezentačním srazu, byl tam teďka za Cameron, už má odchytených 5 zápasů. Obrana Maguire, Francis, Wharton, Donnelly, střed zálohy Bahra, Jefferson, Irving a vepředu Miguel, Slow a Piscopo. A jdem zase válčit o nějaký body. 3 útočníci, to nemám rád. Ale musíme se s tím nějak poprat. Bahra. Francis. Wharton. Francis. Enland. Moc pěkně rozehráno. Tak, jsme vepředu. Isaac Donnelly. Jefferson. Isaac Donnelly. Robert Donnelly. Proč je napad Isaac zrovna? Nevím. Jefferson. Migueles, Piscopo, Kevin Piscopo, jenom boční síť. Chtělo by to nějakou vzporu, ideálně v podobě 3 bodů. Buckley, O'Brien, Francis, Irving, krásně do běhu, Tomlou, tam je sám mezi dvouma hráčema, zvláštní, hodně zvláštní střela. Ale jdem dál. Migueles. Tomlou zase si zabíhá za obranu. Nedostává přihrávku, ale Piscopo jí dostává střela zblokovaná. A teď zblokovaný centr. A je z toho rohovej kop pro nás. Migueles. Zajímavě rozehráno. Škoda, že tam Louto sklepával na malý vápno. Nebo v podstatě k brankový čáře už skoro. Ale nikdo tam nedorazil do té brány. Maguire. Irving. Jefferson. Bahra. Norman Bahra. Konečně se prosazuje v téhle sezóně. A vedeme 1-0. Že bych byl moc pesimistický v tom minulém zápase. No ještě máme skoro celý zápas před náma, takže. Bahra. Dozadu na Donnellyho. Donnelly, prosím tě. Ten ještě víc dozadu na Enlanda. Krásně. Standardka u soupeřova vápna. My jsme se prokombinovali až k vlastnímu brankáři. Maguire, Francis.
Ne, tak přesně tam to není dobrý ten balon ztratit. A s tímhle Enland absolutně nemohl nic dělat. Krásně zahraná standardka a 1-1. Už vím, proč napadl ten Izák, protože jsem přemýšlel, že za ně hraje Izák Success. Tak už vím, jak jsem přišel na toho Izáka Donnellyho. Jefferson, Donnelly. Piscopo, ne. Maguire, blokovaná střela, ještě jednu zkusil. A Piscopo místo toho, aby udržel balon na hřišti, tak ho posílá do zámezí. To by taky mohl Football Manager vědět, že existuje něco jako zašlápnutí balónu třeba nebo tak. Zajímavý, že to ví u autový čáry, ale u brankový ne, tam prostě ten frér s tím zajede za tu čáru a nikoho se nic neptá. Maguire, Piscopo. Maguire. Hezky, Tom Lowe. Vůbec nevím, jak se k té střele dostal, ale vedeme 2-1. A Maguire, musím říct, že má docela dobrý zápas. A konečně na tom pravým beku. Mrkneme to ještě jednou. Piscopo, Maguire. A Tom Lowe hodně zvláštně zakončoval akrobaticky. Ale jedeme 2-1. Tak se začínáme jak si u Maguire. Piscopo, Tom Lowe. To byla výrazně jednodušší pozice pro něj, ale bohužel nedokázal ji zužitkovat. Maguire. Piscopo. Pojď, Kevine. Zpátky na Maguire. Který posílá do středu na Jeffersona. Norman Bahra, Pau Migueles. Přijím, že tam je hrozně málo hráčů vzadu. Donnelly. Piscopo. Migueles. Možná mohl Piscopo přímo na bránu. Byl faul jasný samozřejmě. Piscopo nemusel vůbec takhle sklepávat, mohl teda přímo na bránu. Migueles. Na hranici vápna, tam je Norman Bahra. Migueles. Takové šance musíme proměňovat. No to hodně, no podle mě nejlepší poločas za hodně dlouhou dobu. Tak snad to nepokazíme v tom druhým. Irving. Škoda. Výborně Maguire. Ten má velký zápas. Irving. Už jsem myslel, že brankář vyrobí nějakou hovadinu. Bohužel nevyrobil. Clark. Success. Enland zase si jenom kleká na kolena prostě. U toho prvního gólu jsem to chápal, ale teď to fakt nepobírám. Kámo, seš v bráně, abys chytal, ne? Abys tam klekal před těma střelama. No nic, tak musíme dát další gól. Donnelly, low. Tam nikdo není, protože tam centruje, že tam nikdo není v tom vápně. Maguire! Škoda mohl korunovat svůj fantastický výkon v prvním poločase i gólem. Sice mám 6,9, ale podle mě nejlepší hráč na place. Ale jedeme dál. To je zápas, který můžeme určitě vyhrát. O'Brien. Maguire. No, ještě, že ten faul udělal. Není to za kartu, takže v pohodě. Toljan, O'Brien, Butterworth, Sissé, Enland chytá a zase padal na kolena. O'Brien, výborně Irving. Migueles to stihne, ale my už neuvidíme, jak s tím naložil. Donnelly, Jefferson, Donnelly. Piscopo jenom do náruče golmana. West, Butterworth, West, O'Brien, Sissé, Enland, zase takový zvláštní.
strašný bizarní zákrok. Střela, která normálně šla chytit do koše, tak on prostě tam dělá nějakou divnou piruetu a vyrazí to. Tohle musí mít Maguire, ještě zvládne rozehrát na Bahru. Piscopo. Irving naštěstí vybojoval balon pro nás, Jefferson. Tam je Tom Lowe, ale nemá žádný support. A zkusí to sám, nebyl daleko od pravdy. Enland. Migueles. Jefferson. Piscopo. Piscopo to zkouší sám. A hezky Kevin Piscopo to propálil. Asistence Jefferson. To je hodně zvláštní asistence, když Piscopo prošel půl hřiště sám. Ale budiš. Nebudeme Jeffersonovi upírat kanadský bod. Vedeme 3-2. Donnelly. Low. Donnelly. Robert Donnelly. Zkouší takovou zvláštní střelu. Maguire. Ubersax. A Migueles. Petersen. Donnelly. Tom Lowe, Donnelly. Piscopo to možná mohl nechat pro Ubersaxe. Ještě Donnelly. Piscopo, škoda, škoda. Výborný zákrok stopera, ale Piscopo měl na hlavě čtvrtý gol a hřebíček do rakve pro Blackburn. Takhle Blackburn furt ještě žije. O'Brien. Buckley, West. Toljan, dobrý, dobrá práce u Brsaxe a trefuje do hlavy fanouška ve 30. řadě. Enland. Donnelly. Jefferson. Ubersax. Irving. Ubersax. Jefferson. Bahra. Ještě zkus. Petersen. Ještě zkus. Donnelly. Tam byl faul. Pět minut do konce. Ještě uděláme jedno střídání. Nevím jaký. Irving. Broughton. Broughton je takový defenzivnější trošku typ. Success, teď trefuje zase někoho do hlavy, maximálně překopává bránu. Máme tu nastavení, Tom Lowe. Bahra. Ne, success, Isaac success, ne. A Enland, jak selhal při druhém gólu, tak teď nás uchránil. Od remízy snad. Sise. Stubbs. Lenem, a potřeba je vyhnat ven teď. Což se nám nedaří. Sise. Isaac success. Výborně zákrok Ubersaxe. Konec. Yes. 3 body zůstávají na Champion Hillu, 3-2 porážíme Blackburn. Ale je to fuška. No a za 3 dny nás čeká Barnsley. Pravděpodobně obměněný sestavě vzhledem k rozestupu mezi těma zápasama. Tak jdeme na match poslední tohoto videa venku na Barnsley, který jsou 12. My jsme 7. A ke změnám sestavit není důvod, nakonec všichni mají kondici v pohodě a vítězná sestava se nemění, takže jdeme rovnou na věc.
A jdem. Norman Bahra. Francis. Wharton. Jefferson. Bylo moc zbrklý. Je to Vlado Weiss, nebo je to nějaký jiný Weiss? Asi nějaký jiný. Vlado už bude starý v roce 2025. Tom Lowe. Migueles. Lowe. Škoda, jest tam Piscopo. A Maguire zase sbírá. Ale nic z toho. Hickey. Samuel. Pantič. Dobře, Wharton. Migueles. Jefferson. Irving. Migueles. Piscopo, škoda, mohl tam ještě to trošku víc protáhnout tu hlavičku a šlo by to za obranu krásně. Samuel. Vlado Weiss. Dejang. Vlado Weiss. Pantič. Vlado Weiss. Dejang. Já vím, že to není Vlado. Pantič. Vlado. Cortés. Proti takovýmhle gólům není obrana prostě. Prostě nikdo neudělal nic špatně. Donnelly ho tam, no možná Donnelly. Možná Donnelly udělal. Úplně nezachytil ten jeho pohyb, takže beru zpět. Ale stejně takováhle střela, jako s tím se nedá nic dělat. Irving. Maguire. Irving. Piscopo. Tom Lowe. Jefferson. Piscopo. 1-1. Brankář. Neúplně přesvědčivě, podle mě. Moc hezká akce, ale. To je to, co nám chybělo prostě v minulý sezóně. Tyhle chytrý přihrávky, který teď zaručuje Jefferson. Brankář. Když vyběhne, tak by se už asi neměl zastavit úplně. Irving. Norman Bahra. Ed Francis. Co to je za střely, ty kráso? Ještě od stopera. 1-2 pro nás. A jsme zpátky na playoff příčkách. Možná na chvilku, než dostaneme, nedostaneme. Enland chytá. Není to Vlado Weiss, je to Andrej Weiss, ale taky Slovák. Irving. Styles. Hickey. Diaby. Unsign. Mimochodem, nevím, jestli jste zaznamenali tu vtipnou aféru. A s Ladovaj jsem teďka nejnovější. Jak se tam objímal až možná přehnaně moc s majitelem Slovanu Motrykem a pak se tam vymočil nakonec někde. Nevím, kde to bylo, ani už si ty detaily nepamatuju, ale to video je docela vtipný. Donnelly. Migueles. Piscopo, hlavička z 20 metrů. Hickey. Dlouhý pas to sbírá Donnelly, ale měl takovýho času, že to mohl vzít pro sebe. Romania. Weiss. Samuel. Styles, výborně Enland. Jsem rád, že si nekleknul mimořádně. Dejang. Styles a Enland zase drží. Ale bám se, že ty šrouby se zase budou utahovat. A že přijde otočka. Enland. Dejang, Weiss, Pantič, Dejang, Cortés,
Zase Enland. Ale ty hlavičky tam dostávají úplně zadarmo Barnsley. Tak poločas dobrý, nebo dobrý, výsledkově dobrý. Herně s tím Blackburnem to bylo určitě lepší. Ale whatever, když budou 3 body, tak je to jedno, jak budeme hrát. Migueles. Center do vápna, Wharton posílá, z tohohle pohledu mi to přišlo výrazně nad. Možná to nebylo tolik na to, tak to vypadalo, že to nějaký desítky centimetrů, že to byly. Tak. Jefferson ne. Jestli někdo nechce, aby se zranil, tak je to Jefferson. Protože na něm momentálně stojí celá naše hra. Nikdo jiný v záloze není schopný nic vymyslet. Uber Sucks. Přijde na za Maguire'a. Irving, rozsekni to. Škoda. Nebyla špatná. Piscopo. McGuffey. A... poslední change, Tom Lowe, Rhys Bush, 4 minuty nastavení, konec a další 3 body pro Dalič. Ne, řekl jsem další 3 body pro Dalič. Dobrý. A výkon, o tom se netřeba úplně bavit, ale další 3 body a možná to, co jsem říkal v tom prvním zápase, že je to nereálný, tak třeba není, uvidíme. Je to hrozně našlapaný, hlavně stačí 2 prohry a jsme 13. prostě, nebo 12. 11. Sheffield odpadá minus 25 skore, slušný, no a uvidíme, no, ale bude to boj, velký boj, 6 až 12 dní, to znamená, že nebude na Nottingham, asi ani na Preston. Vůbec nevím, kým ho nahradím, ale to už je otázka pro budoucího Milana. Tak jo, loučím se s váma na 6. místě tabulky. Uvidíme se pravděpodobně někdy v zimě. Někdy tady 3. kolo FA Cupu možná jsme si mohli dát. A do té doby se mějte hezky. A uvidíme se teda u další epizody. Čau.